Ahoj, zase jsem tady s Robinsonem Crusoe a se scénářem Trosečníci, protože jsem minule zase udělal chybu a hned na začátku, že jsem si vyrobil sekeru a přitom jsem na to neměl objevený hory, takže jsem ji vyrobit nesměl. A přitom už jsem chtěl jít na druhý scénář, ale prostě já se tam nepustím, dokud tohle nedohraju nějak normálně. Do začátku tady mám kladivo a hřebíky, to mi přidává jednu dodatečnou figuru na stavění, což je super, to určitě využiju. Pak je tady dýmka, která mi přidává jenom odhodlání, takže to asi moc nevyužiju. V případě nouze, pokud si na to vzpomenu, tak by to šlo. Hraju zase za průzkumníka, s ním už jsem se trochu zžil, není sice tak dobrý podle mě, jako je třeba kuchař, který se dokáže zbavit mraků, ale a nechtěl jsem si zvykat na novýho. Se všema už jsem to odehrál, s některýma sice ne na videu, ale to snad nevadí. Tak, co tady máme za věci, co můžu vyrobit? Mám tady vor, ten mi přidává postavičku na průzkum nebo na sběr. Potom bubny, to ve fázi morálky přidává odhodlání dvakrát. Potom pytel, během sběru získám jednu surovinu navíc. Jo, během sběru. A dále tady ohrada, můžu zakryt jeden zdroj na libovolném dílku sousedící s táborem a přidám si plus jedna jídlo na díle, kde je tábor. Takže budu získávat víc jídla, což moc nepotřebuju, já bych spíš potřeboval to dřevo. A lůžko, to už známe, přidává jedna odhodlání a léčí za dva životy, když odpočívám, což já skoro nikdy neodpočívám. Takže já můžu začít. To znamená morálka, jde nahoru. Jedno odhodlání, pokračuje se ziskem surovin, produkcí, to je jídlo, dřevo. Jdeme na akce, takže tohle vyrobit nemůžu, tady na to nemám suroviny, tady na to nemám mapu. Já půjdu prozkoumávat, vemu psa zpátkem, jdeme prozkoumávat, já buď půjdu na jistotu, asi půjdu na jistotu, ono to docela šlo s tou jistotou. Protože teďka přemýšlím, jestli bych nešel třeba takhle. To by se ale děly různé věci, možná na začátku bych to mohl zkusit. Zase vymýšlím nějaký voloviny. Tak dobře, zkusím to takhle. Takže nejdřív půjdu se psem zpátkem, protože ty jdou na jistotu. Tam se nemůže nic stát. A objevili louku. Já si tady označím, co můžu teda vyrobit, takže můžu vyrobit lék a pro vás, to se mi hodí, ten pro vás, ten potřebuju na stožár. A to je všechno, že jo. Není to všechno, ještě lůžko, to ale vyrábět nebudu. Co tady máme? Máme tady papouška, dřevo, totem, to nás nezajímá a jeden objev jenom. A to je jedlé výhonky, ale na to potřebuju hrnec. Takže to by byl pátek. A teďka já, tamhle nahoře, musím hodit, jestli jsem to prozkoumal. Trochu jsem si to tady rozhodil, ale dobrý. Úspěch, prozkoumal jsem to, je tam dobrodružství, ale to znamená toto. Bude pršet. Nad ostrovem se stahují černé mraky. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Dobře. Takže zatím teď se nic nestalo, o toto bude asi potom horší. Ale nemusí na to přijít řada. To znamená, tenhle ten je vyřešený. Dám tam zatím ten dílek, abych si to prohlídl během toho, co budu míchat. A jsou to kopce. Je tam dostupný jedno dřevo, jedna ryba, jedno jídlo teda, ryba, jídlo. Jeden totem, ten nemá vliv a jeden objev zase. Jenom jeden objev. Nějaký chudý na ty objevy tentokrát. Stará mačeta přidává úroveň zbraní o jedna, to je dobrý. No a teďka já jdu teda po druhý tady dole objevovat další kus ostrova. Zase jsem to objevil, takže to je super, ale dostal jsem zranění. Já mám ale schopnost, že můžu přehodit jakoukoliv zelenou kostku, ale musel bych mít dvě odhodlání, což nemám. Ale kdybych si zakouřil tady, já to asi zkusím. I když teď mě to nic moc, jedno zranění, to je takový nic moc zlýho, ale já to stejně udělám, takže já si zakouřím, získám dvě odhodlání a zároveň je utratím, abych mohl přehodit zelenou kostku.
Takže já se utratím. Tohle to jsem použil. A přehazuju teda tady to zranění. No, tak jsem si vůbec nepomohl, takže stejně dostanu zranění. Aspoň jsem to poprvé vyzkoušel, tady tu schopnost. Takže jdu domů. A co pak jsem objevil? Zase kopce, no. A kopce mi dávají, tady se ještě označím, než to ještě budu vyhodnocovat, že kopce dávají cihly, hrnec a ještě bubny. No, ale to, co jsem potřeboval, ty hory, ty jsem neobjevil. To je škoda. Takže já potřebuju teďka vyřešit tohle. Tady to dává dřevo, je tam nějaký zvíře. Bude na mě číhat. Totem nic a dva objevy. Aspoň, že jsou tam ty dva objevy. Něco speciálního, to je byliny. Léčej mě za jedna ve fázi noci. Tady sice není napsáno ve fázi noci, ale v návodu je napsáno, že léčit se můžu jenom v noci, takže asi jo. A vyvrácený strom, to nám dává jedno dřevo, tak to je super. Takže já se můžu posunout, jsem se všema doma, dobrý. Můžu se posunout na počasí, tam se nic neděje. Takže jdu rovnou do noci. Mám, tohle se už přesune sem, když jdu s akcí. Najím se, takže to je v pohodě. Protože spím pod širákem, dám si zranění. A přesunu si tábor sem. Tady mám taky dva zdroje, jídlo, dřevo a můžu prozkoumávat. Takže je to v pohodě. No, teď bych měl zahodit schnilý jídlo, ale žádný nemám. Já si proměním ještě tady ten vyvrácený strom za jedno dřevo. Mačetu proměním za úroveň zbraní 1. Léčit se můžu, takže já se vyléčím rovnou tady tím. To dává jedno srdíčko. A jdu do dalšího dne, takže vyhazuju tohle. Takže další den. Doufám, že jsem na nic nezapomněl. Pod čirákem jsem spal, dal jsem si zranění. Najedl jsem se. Jo, dobrý. Takže všechno by mělo být snad v pohodě, jestli tady zase dělám nějaký blbosti. Já už chci opravdu na další scénář. Takže co se děje? Něco se děje. Mlha. Zbudili jste se v táboře utopeném v mlze. Polož žeton minus člověk na pole průzkumu. To znamená, že budu potřebovat jednoho člověka navíc. Tak, když to půjde pryč, tak znova položit tohle na průzkum, minus člověk a ještě otazník. A můžu hledat starou cestu, to musím přidělit jednoho člověka, a tím se téhle karty zbavím a získám jedno odhodlání. To bych se toho asi docela zbavit možná i chtěl. Uvidím, co teď objevím, jenže to už bude pozdě. No, jdeme dál. Morálka nahoru, to znamená odhodlání plus 2. Produkce, takže jídlo a dřevo. A akce, takže já chci se toho zbavovat nebo nechci? Já se toho asi zbavím. Protože to mi tady otravuje ten průzkum. Když se toho zbavím, tak budu mít o jednoho člověka míň. To je zase problém. Asi se toho zbavím. Já se toho zbavím. Takže tohle se zbavuju. No a co mi tady zbyde? Pátek se psem, ty by šli zase normálně prozkoumávat a taky, že asi půjdou. Půjdou oba třeba sem, protože já potřebuju hory. Na oheň a sekeru. A jelikož je tam minus 1 postava, to znamená, že jako pes se nepočítá, takže on pátek bude muset stejně házet. A já ještě, protože jsem se tady hezky léčil, tak já ještě půjdu sem, sám. Nebo bych možná mohl něco vyrobit, ale co? Pro vás teďka nepotřebuju. A ještě před těma akcema dám dřevo tady na hranici. Ještě jsem nezačal dělat akce, teprve plánuju, takže můžu. Bubny nechci, lůžko nechci, lopatu nechci, lék nechci, hrnec,
bych mohl uvařit, nechci, zatím. Pro vás chci, ale zatím nechci. No já nic nechci, tak dobrý, tak já jenom tady prozkoumávám. Zkrátku bych mohl, tu bych mohl sakra postavit, tu potřebuju, protože odněkať přinášet dřevo navíc. To jo, tak to já jdu radši stavět tady zkrátku. A mohl bych si na to vzít tady kladivo s hřebíkama, abych tam měl jako dva, aby to bylo na jistotu. Dobrý, takže jdeme na to. Dřív se vyhodnocuje stavění a potom průzkum. Takže já jsem postavil tady zkratku. To znamená, že jsem dostal dvoje odhodlání, když je to tady ta speciální schopnost. A zkratku si dáme třeba sem. A odsaď si budu nosit dřevo. No a teď jde pátek, jenže protože tady je minus jedna postava, takže pes se jako škrtá. A já musím použít kostky. Úspěch, takže to prozkoumal. Dostal ale zranění a dostal druhý zranění. Protože pátek neřeší dobrodružství, místo toho má rovnou zranění. Ale důležitý je, že to teda prozkoumal. Jdou domů. Vemu si tady nový dílek. A jsou to hory. To je to, co potřebuju. Takže si označím hory. Hory. Druhý hory. Sekera. Já už nemám totiž, jo, mám ještě jeden. Černý. A už nemám černý značky. Tak chce ještě něco hory? Nechce. Vypadá to, že ne. Jenže já nemůžu stavit zkratku, co tady dělám. Vždyť já nemám mapu. Ono, ten obrázek tady je takový matoucí, že to vypadá, že nic k tomu nepotřebuju, že je to jenom taková dekorace. No. Tak tohle ještě řeším. Musím to trošku vrátit, abych to opravil. Tak nejdřív vyřeším tady ten dílek a pak vyřeším to, co jsem dělal špatně, abych v tom nepokračoval. Takže zvíře jsem tam objevil, hory jsem objevil a jeden objev. Nález. Tak a teďka vyřeším to, tu zkratku. Takže já jsem tady měl dvě tyhle ty věci. Čili to udělám jednoduše. Vrátím si tuhle jednu věc. Vrátím si tu akci a místo toho, abych stavil zkratku, tak já postavím třeba ten pro vás. Jo? Jakože jsem stavil pro vás. Takže tímhle způsobem, úplně stejným, místo zkratky jsem postavil pro vás, na který nic nepotřebuju a ten byl dostupný i předtím, protože potřebuje louku. Jo, tím je to vyřešený a na začátku jsem měl ještě udělat tohle. To se řeší dřív, ale nemá to na nic vliv. Prostě zbavím se té karty a získám jedno odhodlání. Tak. To by bylo. To by byly akce, které jsem zdárně dokončil, chybu opravil a můžu jít dál. Takže do noci, v noci se nic neděje, teda v počasí a v noci musím jíst. Potom dostanu zranění za to, že spím pod čirákem. Tábor přesouvat nebudu. A to je asi všechno. Nic mi neschně. Mělo jít tradičně sem. No a já můžu jít na další den, ale ještě než půjdu na další den, tak zase vyřeším tady ten nález. Protože tam by se mohlo stát třeba zahodit všechny suroviny a už bych ho nemohl vyřešit. Takže já ho radši vyřeším ještě v noci. A hned ho tady mám. Stará puška. Nalezneš starou pušku a trochu střelného prachu. Ponech si tuto kartu. Libovolná postava ji může jedenkrát použít a dočasně získat plus 3 úrovně zbraní. To je jak minule jsem tady měl tu pušku. To je něco podobného, ta dávala taky plus 3. Potom kartu odhoď. Já si to dám sem, abych to viděl. I když to neznamená, že si toho všimnu. No a teďka teda můžu jít už konečně na další den. Začnu posunutím tady dalšího dne, abych na to nezapomínal. Protože když tady na to zapomenu, tak tady na to nezapomenu. Tady to musím posouvat, tady je to jasné. A tady, kdybych to neposunul, tak si toho nevšimnu jako minule jednou, ale pak jsem to taky napravil. Takže dobrý.
slabost. Vaší nadějí je, že se jedná pouze o dočasné oslabení a nikoli o něco vážnějšího. V tomto kole nemůže první hráč používat schopnosti postavy, to je tohle. Polož černý žeton na schopnosti postavy na znamení, že jsou nedostupné. No, on se tam sice... Jasně, to bych musel položit všechny tyhle žetony, no. Tak já nevím, jak to tam mám dát, když mám už jenom stejně jeden. Tak já to dám jen takhle do prostředka. A to stejně asi používat teďka nebudu, nebo takhle nahoru, aby bylo vidět, že je to speciální. Tak a když to půjde pryč, tak nemůžu dělat úplně to samý zase, ten samý efekt. Můžu se toho zbavit, že tam přidám jednoho člověka, ten si odpočine. To mi moc nevadí, toho se asi zbavovat nebudu. Takže jdu dál. To je morálka. Odhodlání mám dost, takže já se vyléčím. Teďka sběr, takže máme jídlo, dřevo a akce. Tak, teďka to začne být horší, protože já potřebuji postavit, ještě ho nepotřebuji postavit, tenhleto, ten stožár. Zkrátku nemůžu postavit, to bych musel mít mapu a mapu nemůžu, protože bych musel mít objevenou řeku. Takže to je vyřešený. Oheň už postavit můžu, ale ten nechci. Přidává palisádu. To až když tak v příštím kole. Jinak vyrobit asi teoreticky, tady na to nemám kůži. Tohle je léčení. Tohle dává zbraně nůž. Takže to vypadá, že já stavět tady nic nebudu. Tady taky ne. Tady bych mohl tu sekeru konečně. Jasně, takže já stavím sekeru. Takže jdu. Mohl bych to udělat ale speciálně, tím si to takhle naplánuju. Dřevo sem žádný dávat nebudu, protože já teďka budu hrozně moc stavět. Nebudu stavět totiž takhle. Já si tady použiju zase kladivo, abych to měl na jistotu. Zaplatím jedno dřevo. Potom budu stavět tábor, to chce dvě dřeva. Tohle už může jít pryč. Jenže moment. Pak mi tady zbyde pes na nic. Protože pátek mu musí pomoct. To nemůžu tady zkoušet 10krát, než se mi to povede. No a pes tady chudák bude zevlovat. Tak bude zevlovat. No. Co se dá dělat? Takže já vyhodnocuju, nemám sem co dát, takže nic. Vyhodnocuju tady sebe s pátkem. Takže máme tábor, konečně. Potom já s kladivem, za pomoci kladiva jsem vyrobil sekeru. No, takže... Jako tady je právě problém v tom, že to, co můžu vyrobit, to si mám označit černou značkou. Tady. Jenže když si, a pak když, a tady zase, když to vyrobím, tak já to tady nemůžu otočit. Takže si to mám označit, jako že je to vyrobený a že už to nemůžu vyrobit. No, tak já nevím, tak jako když je to vyrobený, tak já tam dám asi bílou. No. Aby to bylo odlišný tady od těch a vyznal jsem se v tom trochu. Každopádně ono to není složitý, protože stejně vím, že sem dávám plus dřevo. A vím, že už jsem tu sekeru vyrobil. Tak asi znova bych ji nevyráběl. No, takže to jsou akce. Jsme doma, všechno jsme vyřešili. Takže jdeme na počasí. Tam se nic neděje. Naposled se nic neděje. A večer jim. Už mám tábor, takže nedostanu zranění. A nic se mi tady neskazí. Ty jedlí výhonky, já mám pocit, že oni se skazejí. Jedlí výhonky. Pokud máte hrnec, můžete vylečit dvě zranění, jasně, nebo po jednom každému hráči. No, tak zase tady... Proč to není nějak označený, jo? Jako logicky, když najdu jedlí výhonky, tak ty se zkazej, to je jasný. Když se tady podíváme do... Myslím, že jsem to minule tak hrál, fáze noci. Pokud nemáte jídlo, které se nekazí, nebo sklep, nebo
poklad, který umožňuje skladovat jídlo. Všechno jídlo zbývající na poli dostupných surovin se zkazí, což znamená, že je musíte odhodit. Ale o výhonkách, ale myslím, že jsem tady taky o výhonkách něco čet. Ale tady je to. Pokud například hráči vlastní kartu láhev vína, nebo žeton, co to je? Pokud například hráči vlastní kartu pokladu láhev vína, jo takhle, nebo žeton výhonky, já myslím, že to je jenom pozadí, a ono to mám číst. Mohou je využít kdykoliv během fáze noci. To je sice hezký, ale tady nepíšou, že se to kazí. Ale logicky, a navíc mám dojem, že jsem to někde čet, by se to zkazit mělo, takže to už je dávno schnilý tohle. Nepoužil jsem to, takže v pohodě. Takže jdeme na další den, to znamená začínám posunutím dnu. Zruším si tady to. Teď jdu teprve semhle. A další den se stalo zlý osud. To nemůže být pravda. Na sběru nás bude čekat nějaký dobrodružství. Vyhodnoťte efekty všech karet z pole akce ohrožení a pak je odhoďte. Aj. To znamená, že mám tohleto vyhodnotit, jakože to jde pryč. Takže tady nic se neděje. A tady... V tomto kole nemůže první hráč používat schopnosti postavy. Takže jde to asi zpátky. Ale úplně hrozný to nebylo. Mohly být horší věci. A když to chci dát pryč, každý hráč hodí jedno odhodlání. To mi nevadí. Mohl bych použít uklidňující odpočinek. Stálo by mě to jednoho hráče a získal bych 3 odhodlání. No to se dovolí. Tady by neměl někdo co dělat, tak ho tam pošlu. Tak, morálka, se vylečím o 1. Mám docela dost zdraví. Skoro bych si vzal i ty odhodlání místo toho radši. Tak, teďka je produkce, takže 2 dřeva, 1 jídlo. Už se to zlepšuje. A akce. Já potřebuji stavět střechu. Protože začalo pršet. Sam jsem si mohl dát takhle kostku, ono to sice k ničemu není, ale jenom abych si to připomněl, že se hází. Jelikož začalo pršet, takže já potřebuju rozhodně střechu. To teda chci. Takže já budu stavit střechu tady. Takhle, ta stojí 2 dřeva. Já potřebuji ještě prozkoumávat, potřebuji objevit kozu, která mi dá kůži, abych mohl postavit tohle, protože útočit se mi moc nechce. Mám jí zbraně na úrovni 1, ale tady mám zase, nebo kde mám těch plus 3, tady starou pušku. Takže já půjdu s pátek teda se psem zase, to jsou takový průzkumníci, oni furt něco prozkoumávají. No, mapu jsem chtěl taky vyrobit, abych mohl vyrobit zkratku. Jenže nemám zase, potřebuji objevit tu řeku, no. Tak doufám, že pátek objeví střechu. Takže já tady vyrábím. Objeví střechu. Objeví řeku, já vyrobím střechu. Vyrobil jsem střechu. Pátek se psem objevujou nový kus ostrova. A našli řeku. Super. Takže já si označím, co můžu vyrobit. Můžu vyrobit hráz, to mi dává 2 nezničitelné jídla, nebo neskazitelné. No a už mi došly černé značky. Mapa. No to je všechno. No. Takže já teďka vyřeším, co se tady děje. Tady je jedno dřevo, jedno jídlo, totem nic a jeden objev. Jenom jeden objev, ať je to koza. Vyvrácený strom, to taky není špatný. No, to byly akce. A já jdu na počasí a tady už se něco děje. Strom jsem dones. Takže tady prší. Prší ale málo. Střecha mě zachránila, takže je to v pohodě. Jdu do noci, tam se najím. Ukryt mám, najet jsem se.
posouvat se s táborem už nikam nebudu, takže to je všechno. Nic se mi zkazit nemůže. A když už jsem u toho, tak já si vyměním tenhle vyvrácený strom, ho opracuju a mám z něj krásný dřevo a jdu na další den tady. Pořád prší. A stalo se nepřízeň počasí. No, jsem říkal, prší a je to. Dnes nehodláte vycházet z tábora. Polož minus jeden člověk na pole sběru surovin. Když to půjde pryč, tato karta, tak vyber dvě zdroje na dílcích sousedících s táborem a zakryj je pomocí černých teček. Jsou vyčerpány. A tady mám dost zdrojů, takže celkem by mi to nemuselo vadit. A nebo pokud bych měl lopatu a přiřadil k tomu člověka, tak bych se toho mohl zbavit. Já se to asi zbavovat nebudu, protože je tady toho dost. No, takže to bylo událost. Se můžu přesunout na morálku. Tentokrát jsem hodně zdravej, takže já si vemu odhodlání. A produkce dvě dřeva, jedno jídlo. Jídlo, dvě dřeva. Tady zjišťuju, že největší nepřítel je prostě omezení těchto dní. Protože já bych tady chtěl vyrábět a všechno dělat, ale prostě na to není čas. Takže jdu do akcí. Teď bych mohl dát dřevo zase na hranici, abych tam pokročil. Tam bych dal dvě a zbylo by mi jedno. Já radši postavím asi střechu. Nebo ne. Já tam dám dvě. Ještě ta střecha jedno kolo počká snad. I kdyby mě to zranilo, ten déšť, tak já jsem hodně zdravý, takže by mi to nemuselo vadit. Tak a teďka naplánuju ty akce. Co já budu dělat? Já určitě chci ještě prozkoumávat, protože potřebuji najít tu kozu. Takže tradičně pátek veme psa a jde prozkoumávat zbylej kousek ostrova, co je nejblíž tábora. A já půjdu dělat co? Tohle to už jsem mohl konečně zahodit. Mám dojem, že jo? Když to vyměním. No ono, i kdyby ne, ale myslím, že už to bylo minulý den. Kdyby ne, tak já tady z toho asi teďka nic stejně nebudu používat pro jistotu. No a já, co bych sakra, oheň potřebuju, to je jasný, ale ten teďka, ten můžu vyrobit pozdějiš. Mně by se hodilo ta mapa, abych mohl postavit zkratku, jenže to jsou dva dny. Jeden den to budu stavět, druhý den budu stavět tohle. A až třetí den z toho budu dostávat dřevo. Takže celkem raz, dva, tři, čtyři, maximálně pět dřev z té zkratky dostanu. Je to jedna celá tahle ta hranice, no. Jako taky by to šlo. Ale potom je tady ještě... Tohle mi dává jídlo, to ne. Potom je tady vor. Ten stojí dvě dřeva. A to mi pomáhá jenom, když sbírám. Já sbírat moc nechodím, možná nepůjdu vůbec. To je taky na sbírání, ještě to chce kůži. Takže já si asi tady nebudu nic... Asi jenom tu mapu, no. Ale zase otázka, jestli... Ne, není. Jo, vyrobím tu mapu. Takže takhle. Takže vyrábím mapu. Potom prozkoumávám. Tak co pak pátek zase objevil? Ať jsou tam aspoň tři objevy. Hezky, tak to jo. Objevil sice zase louku. I když já už mám asi všechny druhy prostředí objevený, jak to koukám. Takže nic nového objevit nemohl. Ale objevil ty tři objevy, to je super. A ještě nějaký zvíře se tam potuluje. A tři objevy. A jako zdroj je tam papoušek, takže jedno jídlo. Takže objev. Tak už musí být koza. Svíčky, pomůže při stavění přes noc. Tabák zvýší mi morálku, to nepotřebuju. Trnité keře zvýší palisádu. No, tak to je blbý. Koza nikde. A taková velká šance to byla. Tak to je problém, protože já nemůžu vyrobit stožár teďka. Já budu muset snad jít na lov, jenže mám malý zbraně. No, když použiju starou pušku, mám zbraně na čtyřce, což je nic moc. Každopádně to byly akce, takže já už jdu z akcí pryč, takže si to přinesu do tábora.
mapu mám hotovou, ta mi dá tohle 100, jednu dodatečnou figurku a já můžu jít na počasí. Takže co se děje, jak bude pršet, doufám, že málo. Málo prší, furt stejně, takže na to mi stačila střecha, nic se neděje. A já jdu na noc. Tam se zase najím. A to by bylo všechno, protože úkryt mám, přesouvat se nechci s táborem, takže to je, nic mi tady nehnije, ale mohl bych vyřešit třeba trnitý keře. Ono se tohleto může, tyhle ty žetony můžou řešit kdykoliv. Ale já je řeším, za prvý tady si na to vždycky vzpomenu. Keře mi dají palisádu. A za druhý právě ta událost, teď se bojím, že by mohla říct, že mi to tady zničí nebo něco, tak to radši vyřeším teďka. No jenže tohleto už nevyřeším, tady tabák je zbytečný, když mám morálku na maximum a svíčky využiju při budování až. Takže jdu na další den. To je poslední den, kdy jenom prší. A stalo se příšerné počasí. Probudíte se promáčení a promrzlí. Bude to těžký den. Chce to stížit tady to prozkoumávání. A začalo víc lejt. Když to půjde pryč, tak začne sněžit. Budu se muset dát sníh. Ale můžu se toho zbavit tak, že postavím větrolam. To vyžaduje dřevo a člověka. A získám odhodlání. Ale dřevo tam moc jako se mi nechce dávat. A tohle to jde pryč. Každý hráč odhodí jedno odhodlání. To nevadí, to je úplně v pohodě. A já můžu teda pokračovat na morálku. Takže dostanu dvě odhodlání. Jsem na maximu. Už to nemám kam dávat. Asi to budu muset začít používat. Potom máme produkci, dvě dřeva a jeden papouch. Takže papouch a dvě dřeva. A jdeme na akce. Já bych potřeboval tu kozu. Jak seženu kozu? Nebo jak seženu kůži? Kůži seženu tak, že budu buď prozkoumávat a budu doufat, že najdu v objevech kozu a zabiju ji. Nebo budu točit se zvířetem a budu doufat, že to zvíře bude mít kůži. Protože ne všichni zvířata mají kůži. Nebo mají všichni zvířata kůži. No rozhodně ne tady teda. Takže já rozhodně ještě tamhle mám svíčky, takže budu moct něco stavět. Já bych potřeboval ještě další střechu. Takže já nevím. Rozhodně budu stavět. Ale co? Kdybych stavěl střechu, tak by mě to stálo dvě dřeva. Potom bych mohl, ještě tady mám svíčky, mohl bych ještě něco postavit. Takže, ten nůž by se mi hodil na lovení. Vyplejtvat ale jedno stavění na to, že dostanu plus jedna zbraně, který možná jednou použiju. To se mi moc nechce. No a to možná použiju víckrát zase, sakra. Protože tady, jak se háže těma více kostkama, tak tady mi nikdy na ty červený jo, vlastně padlo, já jsem měl větší, ale zbraně, teďka mám malý, no, tak to se mi sakra hodí. Tak já snad budu i vyrábět nůž, abych měl plus jedna. Takže kdybych takhle vyráběl nůž. A pak mi tady zbyde, jenže já ještě tu zkratku jsem potřeboval, hlavně, ne, tak já nebudu, já budu vyrábět zkratku. Jo, tu zkratku potřebuju. A průzkum zůstane teďka pes doma, i s mapou. Takže takhle to udělám. Jo. A ještě... Moment. Ještě než tohleto naplánuju, tak udělám jinou věc. Jelikož tohle můžu používat kdykoliv, takže já si tady zaplatím 3 odhodlání. Vemu si 2 objevy a jeden si vyberu. A třeba tam bude koza. Velké listy chrání mě před deštěm. Nebo, ježíš, ta koza tam není, sakra. Pirátská šavle přidává mi jedny zbraně. To se mi hodí, to chci, ale velký listy chci taky.
chci všechno. Tohle je jednorázový, tohle je na furt, takže já si to vemu hned. Si označím, že už jsem to použil. No a teď teda udělám to, co jsem chtěl. Koza bohužel nepřišla, jinak bych možná šel stavět tohle. Svíčky. Tak. A tohle to můžu taky rovnou použít. Pirátská šavle plus jedna. I když to je stejně zajímavý, že tady to můžu si proměnit kdykoliv. No a to nechám radši na potom. Takže stavím. Stavím zkratku. Takže svíčky vyhořely. Mám postavenou zkratku. To znamená, že tohle to šoupnu někam, odkud chci nosit dřevo. A je to jedno, že jo. Tak třeba odsaď. Odsaď budu nosit dřevo. A teď druhej staví střechu na dvojku. Tak to byly akce, jdeme na počasí. Tady už jedno prší. A prší za dva, ale střechu máme za dva a tohle jde pryč. Takže je to v pohodě, nic se nestalo. Noc, musím se najíst. Přesouvat se nebudu. Střechu máme, všechno v pohodě. Nic nám tady nehnije. Tohle to je ta mačeta, že jo? Takže teďka ji použiju. Ještě si to zkontroluju. Pirátská šavle plus jedna. No, a jdeme na další den. A teď už to začne být zlý, protože teďka začnou chodit šelmy a sněžit. Ničivý hurikán. Vítr udeří nezměrnou zuřivostí. Krutá síla přírody ničí vše, co se vám podařilo vybudovat. Ne. Chce to dobrodružství na sběr. Ztratím polovinu střechy nebo polovinu nebo palisádu. Zaokrouhleno dolů. To já střechu rozhodně nechci ztratit. Takže ztratím palisádu. To jsou ty trnitý keře, kterým se to tam obehnal. No a když to půjde pryč, tak ztratím jednu střechu nebo palisádu, což rozhodně nechci, takže tohle se musím zbavit. A abych se toho zbavil, tak musím opravit tábor a to stojí dřevo a člověka. A přidá mi to střechu. Což je zase dobrý. Já vlastně tímhle způsobem bych vyměnil palisádu za střechu. No. Jenže zase to stojí dřevo. Takže tohle jde pryč, to znamená vyber dva zdroje na dílcích sousedících s táborem. A zakryj je černými značkami. Proč tady mám tohle? Jenže já už černý značky nemám. Tak já nevím, kde je vemu. Jsou vyčerpány. Takže to jde pryč. Já musím zakryt dva nějaký zdroje. Což není žádný dilema, že jo? Protože já prostě třeba tady zakryju papouška. A někde zakryju dřevo, třeba tady. Nebo rybou jsem mohl taky, ale abych to trošku prostřídal. No a tady musím dát bacha. Tady to mi přidá sníh, to nechci. A tohle mi zničí střechu, což nechci. Já se potřebuji těchto obou zbavit. Takže nejdřív jdu na morálku, to znamená dostanu dvě odhodlání. Tohle mělo jít pryč, mám takový dojem. A jdu dál. Jedno dřevo, druhý dřevo. Tady si můžu vždycky vybrat. No tak to jsem dal zrovna tu zkratku na blbý místo. Jsem to měl dál, kde jsou oba zdroje. Jenže já jsem chtěl jít jenom pro dřevo. Ale kdyby se náhodou stalo, že potřebuji ještě jídlo, tak teďka mám smůlu. Takže do budoucna by bylo lepší to dát jinam. Takže dvě dřeva, tři dřeva a jeden papouch. Papouch a tři dřeva. To už je docela dobrý. Dobrý zisk dřev. A akce. Tady to bude hrozný. Takže. Já furt nemám tu kozu. Já bych to zvládl i bez ní, že jo? Možná.
mi dá akorát 3 dřeva tady ten stožár, který potřebuje kůži, takže no, to není asi úplně nutný, ale teďka je nejnutnější zbavit se tady toho. Což mi sebere tady akci a dřevo, že jo, ano, takže dřevo. Nechci, aby mi to přidávalo sníh. Tohle bych mohl nechat na příště, takže já to asi na příště nechám. Ale zase, když se toho zbavím teď, tak bych získal střechu za jedno dřevo. To je dobrý. Takže já se toho zbavím teď. Za jedno dřevo získám jednu střechu nebo palisádu, ale já budu chtít střechu. Protože palisáda se používá jenom občas, když to střecha je potřeba pořád. A pátek se psem tady zůstali. Co oni můžou dělat? Pátek může vyrábět, ale ne na jistotu. A na jistotu nemůže ani prozkoumávat, protože je to daleko všude. To je jeden dílek. Útočit může. Hele, on může lovit. Ale to by znamenalo, že může taky umřít, protože to zvíře mu může dát. Když mu dám ještě pušku, to je plus 3, takže má 5. A zvíře, že by mělo víc jak 6, to snad ne. Já to snad risknu. Aspoň bych získal tu kůži, takže pátek veme psa a půjde na lov. Tak a nejdřív se vyhodnocuje tohle. To znamená, že já jsem postavil větrolam. A to znamená, že získám jednu odhodlání. Ale díky tomu jsem se zbavil sněhu, který tady hrozil. Potom opravím tábor a to znamená, že dostanu střechu nebo palisádu, takže dostanu střechu. Kdyby to šlo pryč, ztratil bych střechu nebo palisádu. Takže to je tohleto. Tady mám vyčištíno, to je dobrý. A teďka jdu na lov. A budu bojovat, respektive pátek bude bojovat s gepardem. To zní zle, ale on má sílu jenom 4. Ale přesto musím použít starou pušku, protože já mám jenom 2 a to by byly 2 zranění a to by byl mrtvej. Takže musí použít pušku, kterou následně odhodí už. Ta umí udělat jenom 1 výstřel. Takže mám jako úroveň 5, teď na chvíli, a gepard má sílu 4. Takže jsem ho zabil, musím si snížit zbraně o 1. Dostanu 2 jídla, kterými jsou na nic. Ale naštěstí dostanu 1 kůži. Takže se zadařilo. Gepard jde pryč. Takže to byly akce. Ještě musím jít domů. Tak a teď jdu na počasí. Všechno mi to jde sem. Počasí, co se tady bude dít. Tak se tady dějí špatné věci. Děje se tady, že musím bojovat se zvířetem o síle 3. A já mám sílu jenom 1. To znamená, že dostanu 2 zranění. Vyřešeno. Potom je tady začalo sněžit. Já musím zatopit, aby mi nebyla zima. A prší. 2 mraky, střecha na 3, takže to se vyruší. Ještě mám 1 do rezervy, takže to je v pohodě. No, takže to jsem jakž takž přežil. Můžu jít na noc. Tady se najím. A teď je blbý, že mi schněje jídlo. Tábor nepřesouvám. To bych byl blázen, protože bych díky tomu musel ztratit polovinu střechy. Aby to nebylo zase tak hrozný, no ale ne, vůbec zkrátku bych ztratil taky. No, takže teďka já musím odhodit všechno jídlo, co se kazí, takže všechno, co jsem dostal, kromě té kůže teda z toho geparda, se mi zkazilo. No. Ale jsem v pohodě, takže jdu na další den. A další den se stalo tohle. Otrava. Snědli jste jedovaté ovoce, všichni se cítíte zle. Snad se vám podaří jej jed odstranit. Každý hráč utrží zranění. Když tohle půjde pryč, každý hráč opět utrží zranění. Můžu odstranit jed. K tomu bych potřeboval ale nůž, který nemám vyrobený. Kde je nůž? Tady je nůž. A potom bych se toho zbavil a získal zbraně na 1, o 1 víc.
a odhodlání. Já to asi si nechám dát to zranění, protože kvůli tomu, abych vyráběl nůž a ještě mi to sežralo další akci za tohle, tak to asi nechám bejt. Takže já se tady vylečím za morálku, vylečím nahoru, ne dolů. Získám suroviny, to znamená 3 dřeva a 1 papouška. Nějak se ke mně nechtějí, 1, 2, 3. A akce. Teďka konečně můžu postavit ten stožár. Budu stavět stožár. To stojí 3 dřeva. Ne, to nestojí 3 dřeva, to stojí dřevo kůži pro vás. Dřevo kůži a pro vás. A pátek se psem. Zase jsou tady. Co budou dělat? Oni můžou jít na lov, to bych byl blázen, když mám úroveň 1 zbraní. Nebo pátek by mohl něco na náhodu vyrobit. Střechu teoreticky už jako mohl bych jí dát ještě na 4, ale nechci. Takže pátek bude normálně asi prozkoumávat. Tak jo. Nebo by mohl sbírat. To by dostal, ne, to by mohl umřít, to ne. Pátek se veme psa a půjde sem, jenže to je objedna, takže by musel házet. A on aby nemusel házet, tak si veme ještě mapu. Tak, teď jsou tady 3 a je to na jistotu. Takže já jsem postavil teda stožár. To mi dalo 3 dřeva do hranice. A pátek něco objevil se psem a za pomoci mapy objevil hory, kde je zvíře. Totem, ten mě nezajímá. Provizorní tábor a jeden objev. Jenom jeden objev. A je to jed, který mi dá plus 2 zbraně. Úroveň zbraní zvýší o 2, ale potřebuji na to hrnec, který nemám. No, tak to byly akce, takže já pokračuju na počasí. Nevypadá to dobře. Zase bojuju se zvířetem, který má sílu 3, takže dostanu zase 2 zranění. Potom začalo hodně sněžit, takže musím zatopit s 2 dřevama. A celkem se musím chránit před 3 mrakama, což mi akorát vyjde na střechu. Tohle už nebylo moc dobrý, to mi sežralo dřeva. Tohle to si můžu posunout do dostupných, i když mi to k ničemu není, když nemám hrnec. A jdu do noci. V noci se najím. A to je všechno, nic mi neschnije. Takže jdu na další den. A tady už mi začíná pomalu docházet čas. Ještě musím vyrobit ten oheň. No. Takže co se tady stalo teďka? Mráz. Čeho jste se obávali nejvíce, se právě stalo. Chce to otazník sem, tam už nikdy nepůjdu, tam jsem ani nebyl ještě tuhle hru. No, takže začal mráz, to znamená, že tady bude mráz. A já můžu, když to půjde pryč, tak zase mi sem přijde mráz, to už je druhá karta, která mi sem dává sníh. A můžu udělat vytápění tábora, což stojí, samozřejmě, vždycky to asi stojí toho člověka, a dřevo nebo kůži. To se toho potom zbavím a získám ještě odhodlání na 2. Nebo 2 odhodlání. No, to není dobrý. Tohle mě jenom zraní, za 1 to asi nechám bejt. Ale zase by mi to, nemám na to ani nůž, to už nezachráním. Tohle bych teoreticky se toho mohl zbavit, to bych asi chtěl. Protože sice mi to sebere 1 akci a dřevo, ale kdybych to tam nechal, tak stejně ten mrak sněhovej mi sebere to 1 dřevo vždycky. Ať se děje, co se děje. Takže je lepší se toho zbavit. Akorát mě to sebere tu akci, no a to snad ne, to snad obětuju. Takže já jdu na morálku, tady se vyléčím.
Pak jdu na sběr surovin, to jsou 3 dřeva. A jídlo. A akce. No, takže teďka já potřebuji dávat to dřevo tam na tu hranici. Kdybych tam dal všechno dřevo, tak co pak budu dělat? Pak si tady můžu blbnout, což je sice hezký, ale... asi to tak udělám. Tohle bych se zbavil až příště. Jenže když se stane nějaký hrozný... Jo, tady je, sakra, já nebudu mít potom dřevo na tohle. Já to tam nemůžu dát všechno. No, já tam dám teda jedno dřevo, aby se neřeklo. No a co teďka můžu dělat? Mohl bych postavit ohradu, tam mi bude přidávat jedno jídlo. To z toho důvodu, že když tady se bude dít něco zlýho, tak to po mně bude chtít odhazovat jídlo, jinak mě to bude hodně zraňovat. Neměl bych to sakra udělat. Jenže jedno jídlo, to mě asi moc nevytrhne. Na to se asi vykašlu. Vor, ten stojí 2 dřeva, to mě taky na nic. Ráz mi dá 2 jídla. To by bylo lepší než ta ohrada, sice by mi to dá jednorázově, ale zase se nebudou kazit. No, takže já nevím, co bych měl dělat. Nebo nůž si dá, když tady na mě útočí furt ty zvířata, zabijí mě o 2. To by taky chtělo, no. Takže já půjdu něco udělat. Jenže co? Ještě bych mohl jít sbírat. To je úplně, bych tam musel ve 3. To bych přinesl dřevo, nebo bych mohl postavit ještě jednu střechu, to je zase plejtvání dřevem, ještě už mám jenom potom 3 dny. Jako taky by to šlo asi, no. No já teda, já nevím. Tak já si vyrobím ten nůž, aby mi to přidalo ty zbraně, když tady na mě furt někdo útočí. Nebo jaká je šance, že na mě zaútočí to zvíře? To je jenom jednou tady. No tak to ne. To už stavět nebudu. Takže to mám vyřešený. Ale teďka jestli mám postavit střechu nebo ne. Já to asi nechám bejt. Já nebudu stavět střechu. Tábor nebudu řešit. A já půjdu, že bych šel teda nazbírat něco. Že bych šel pro dřevo. Jako ve 3 půjdu pro dřevo. Aby to bylo na jistotu. Tam bude nějaký dobrodružství, něco se mi stane. Tam taky nepůjdu. Já vyrobím oheň, ten potřebuju 100%. Takže vyrobím oheň. A pátek se psem, klasika, jdou na průzkum. Vemou si sebou mapu, aby to měli na jistotu. A je to vyřešený. Tak. No, ještě bych si mohl tady vykouzlit nějaký... No, zatím ne. Takže vyrábím oheň, ten se mi poved, v pohodě. Potom prozkoumávám, pes jde domů, mapu uklidím, takže co našel pátek se psem, našel louku, našel nějaký zvíře a 2 objevy. Já už mám prozkoumaný skoro celý ostrov, to jsem ještě neměl. Speciální objev, olej. Ten mi pomůže ve stavbě hranice, protože přidá 2 dřeva na hranici. A výživné larvy, ty se mi zase zkazejí. Ale jestli bude špatný počasí, tak mi pomůžou. Takže to byly akce, já jdu na počasí. Tohle si vám do tábora. Oheň přidává 1 palisádu. A počasí. Teď už mi nemůžou padnout ty zvířata, když jsou tam jenom jednou. Už mi padly 2x za sebou. No proto. Ale za to hrozně leje. Hrozně leje a ještě sněží. Takže za to, že sněží, tak já musím zatopit za dřevo. Tím se to
vyřeší. Ale teďka nevím. Já jsem možná předtím zase udělal chybu. Já jsem odstranil tady ten žeton a pak jsem ho nepočítal do těch ostatních. Sakra. No, tak to vypadá, že budu trosečníky hrát zase znova. No, takže to znamená, že já jsem zatopil. Takže teďka musím vyřešit 5 mraků. To je střecha na úrovni 5, to nemám, že jo. Takže 2 mi chybějí, to jsou 2 zranění. Takže to jde pryč. Se pak musím podívat, jestli jsem to minule takhle udělal. Teď to bylo správně, ale předtím jsem, myslím, ho odstranil dřív. No, uvidím. No, takže tohle docela vyšlo v pohodě. 5 mraků, to je teda dost. No, tak chci tady ještě něco řešit. Mám dojem, že nechci. Výživný larvy, ty mě nezajímají teďka, takže já jdu do noci. V noci se najím. A larvy se zkazej. A pokračuju na další den. Už přijíždí loď, krouží kolem, ale nevidí mě, protože nemám zapálenou hranici. A ještě se něco děje. A to, co se děje, je nebezpečná noc. Z křovin nedaleko vašeho tábora vychází zvuky vydávané dravou zvěří. Šelma je připravená na vás zaútočit. Vezmi jednu kartu balíčku zvířat a polož ji na balíček událostí. Cože? Zůstane tam až do začátku příštího kola, kdy budete bojovat se zvířetem. Ještě před obvyklým dobráním karty událostí. Já ještě umřu, ne? Protože zbraně mám na jedničce. Já jsem úplně jako bez zbraní. Tohle jde pryč, takže dostanu zranění. A morálka jde dolů. Toho se musím zbavit, přidává to sníh. Tohle se nic neděje, ale můžu postavit zabezpečení a to mi zvýší zbraně na 2. Hele, to je dobrý. A vezmi kartu zvířece ležícího na balíčku událostí a zamíchej do balíčku lovu. Takže tohle se... Obojeho se musím zbavit, nebo aspoň tohohle. Zatím. Tím bych se toho zvířete zbavil. A ještě bych dostal úroveň zbraní vejš. Takže morálka jde nahoru, já se vylečím. Dostanu suroviny, to znamená 3 dřeva. Jedno jídlo. Tak. Jo. A akce. Takže před akcema použiju tady ten olej. Naleju to do té hranice. To mi dá 2, že jo? Olej dává 2. Tady mám 3 maximálně, tady můžou být 4. Takže jedno tam dám ze svýho. A tohle mám hotový. Pak už jenom 5 nahromadě. Mám teďka 4. Když je dokážu ušetřit do dalšího kola, tak bych to tam mohl šoupnout najednou. No a teďka já teda se půjdu zbavit, nebo stavba zabezpečení, abych si zvýšil ty zbraně a ještě vyřešil tamhle to zvíře. A tohle to teda řešit nebudu, když tady vznikne místo. No a co budu teda teďka dělat normálního? Normálně bych mohl si tady, když mám toho odhodlání hodně, tak já zase použiju zvěda a vemu si 2 objevy, jeden si vyberu. Nález nebo larvy, takže já si vyberu nález. Já furt mám takový pocit, že bych to měl dávat někam jinam, ale asi ne. Tak, teoreticky bych ten nález teďka mohl použít. Jsem ve fázi plánování akcí, ale použít se to dá kdykoliv, takže já ho použiju. A podívám se, co jsem nalezl. To není nález. Tohle. Liněné nádobí, to už zase známe, že jo? A to se mi teďka docela možná i hodí. Našel si starý koš s nějakými hliněnými nádobami. Získáš zdarma a bez akce hrnec. Takže hrnec máme vyrobený.
Já jsem tady něco nahrnec měl, ne? No tenhle je, přidává mi zbraně, no super. Takže já rovnou použiju jed, když už můžu vařit v hrnci. To znamená plus 2 úrovně zbraní, tak. Už jsem trochu v bezpečí. No a co teďka teda? Já můžu jít ještě prozkoumávat. Jen tak cvičně. To mi ale k ničemu. Normálně bych šel sbírat, že? Šel bych na dřevo, jenže tady mám takovýhle hrůzy, to se mi moc nechce. I když v prozkoumávání je taky tato hrůza. Budovat bych mohl normálně beztrestně. Chci něco budovat? Myslím, že nechci. Hráz, nůž, že bych vybudoval ten nůž, když já stejně se tam toho zbavím a nebudu s nikým bojovat snad. I kdyby tady teďka padlo zvíře, tak já už mám zbraně na trojice, takže se nic nestane. No já bych ideálně šel sbírat, prostě já snad půjdu. Jenže to bych musel házet kostkama, to se mi nechce. To se mi opravdu nechce. A to dobrodružství se mi taky nechce. Tak já půjdu zase zpátkem na průzkum asi. No a co dál? Já normálně nemám co dělat tady teď. Dřevo si šetřím na hranici. V noci mi ještě může nějaký zmizet. Nebo ne, já to udělám jinak. Já tam půjdu. A pátek bude tady odpočívat. Jo. Sice ne, že by to k něčemu moc bylo, ale aspoň se vyléčí a potom by možná ještě něco mohl risknout. Takže to udělám takhle. Takže první se vyhodnocuje samozřejmě průzkum. Vracím se, mapu vrátím, psa vrátím. A objevil jsem řeku. A děje se tady nějaký dobrodružství. Na to nesmím zapomenout. Na to jsem, myslím, možná zpátkem zapomněl minule. Takže zase chyba. Ale to už není snad tak zásadní. A objevil jsem zvíře. Sakra, tam je zvířat, to je hrůza. Rybu a 3 objevy. A jeden je koření, to mi zvyšuje morálku, když mám hrnec. Svíčky můžu stavit přes noc. A speciální medailon z dámu 3 odhodlání. To bylo docela dobrý, ale tady se něco děje. A já mám takový dojem, že minule, jak jsem prozkoumával, ale to už možná bylo dřív, no, takže teďka už to nenapravím. Tak špatná cesta. Ztratíš se a nestihneš se vrátit na noc do tábora. Následujícího dne sebou přineseš i trochu dřeva. Vyhodnoť fázi noci mimo tábor. Na začátku příštího kola, před fází událostí, získáš 2 dřeva. Před fází události získám 3 dřeva, takže já se to dám sem. Ještě jsem nevyřešil tohohle. To ale nic nedělá. To mi jenom zvýší zbraně o 2 a jde to pryč. A teďka jde pátek se léčit, tomu se zvýší teda životnost o 1. A to jsou akce. Pokračuju na počasí. Ne, to jsem ještě nehodil. No, teď je to docela hodný. Jenom prší za 3 mraky, to se tady vyruší, takže se nic neděje. Tak se mi to líbí. Takže to bylo počasí. Teďka už je doma. Teďka si s ním jeden banán, jedno jídlo. Tohle to použiju rovnou, ať se to tady nemotá. To je ten medailon s dámou, to mi přidá odhodlání. Za 3. 1, 2, 3. Jídlo jsem snědl. Jinak je všechno v pohodě, nic mi nehnije, koření nehnije,
Takže můžu jít na další den. Odhazuju tady tu značku. No a teďka už bych měl to. Teďka vyřeším tohle. Jo, počkej, já jsem měl vyhodnotit noc mimo tábor, to znamená zranění dolů a morálka dolů. Ale teďka jsem se vrátil ráno a přinesl jsem sebou dvě dřeva. Jedno, no sakra, já už nemám dřeva. Jsem nikdy netušil, že jich budu mít tolik, tak jsem si jich tolik nepřipravil, tak musím ještě tady nějaký vylovit. Tak. A tohle jsem taky měl zamíchat sem, jak šla ta karta pryč. Na to se ještě podívám. Vezmi kartu zvířete ležícího na balíčku události a zamíchej do balíčku lovu. Tak. A teďka se něco děje. Ale já už mám 6 dřev, to je hromada. Čili stačí, že to sem šoupnu a je to. Jestli ovšem tady se nestane něco, co nechci. Vytí z lesa, to by nemělo být zlý. Vytí, které jste slyšeli nad ránem, slibuje nepříjemnosti. Dober 3 karty z balíčku zvířat, vyber zvíře s největší silou a polož ho na balíček lovu. A myslím, že to už ani dělat nemusím. Největší síla medvěd 6, gorila 6 a tapír má 3. No, tak jako kdo je tady silnější? To tady taky neřekli. No. Já nevím, tak já si vyberu. No, ono je to jedno, vemu třeba gorilu. Protože nic strašného se nestalo. Takže já můžu jít s morálkou nahoru. Se vyléčím o 1. Můžu si nazbírat zase 3 dřeva a jídlo. Já už nemám dřeva, ale to je dobře, to je jedno. Ty 2 dřeva mám imaginární. A teď jdu dělat akce a před nima dám těch 5 dřev. Tak. A jelikož mám oheň, mám celou hranici, jsem ve fázi, kdy jezdí kolem loď, tak jsem vyhrál. Jenže se to zase neobešlo bez nějakých chyb. Tohle to můžu už dát na stranu. A to je tady ty otazníky, co jsou tady na tom, tak ty mě tady prostě neupozorňují vůbec. Jsou tady tak nenápadný, že já když nehážu kostkama, tak si tomu nevšimnu. Já snad budu muset dávat někam sem. A když budu prozkoumávat, tak jasně to vidím. Nebo tak. Asi kdybych to dával sem, tak to uvidím a snad si toho všimnu mnohem víc. Protože mám takový dojem, že jsem, když jsem prozkoumával něco tady nebo někde, asi 4 kola zpátky, tak jsem tam šel zpátkem a se psem. A to by znamenalo, že tady za ten otazník by pátek dostal zranění. Jo, ale i tak by neumřel. On tam chodil vždycky na jistotu, takže by dostal jedno zranění a ten otazník by šel pryč. Takže ono by se to moc nezměnilo. No, takže teďka bych měl tady třeba životnost tady, no. Jestli to tak bylo, teda, jestli si to pamatuju mlhavě dobře. No, takže to by bylo. Teďka mi to vyšlo. Body si moc počítat teďka nebudu. To si spočítám až mimo video. Ono, ty body vůbec vlastně nejde. A když hraje člověk sám, tak je to úplně jedno. Ale jinak si myslím, že to šlo docela. Proti počasí jsem se dost bránil. Akorát ty zbraně jsem měl hodně nízký a 2x mi tady za sebou padly zvířata, což je teda hodně velká náhoda. Takže mi dali vlastně celkem 4 zranění. Ale hodně jsem se léčil, měl jsem dokonce zdraví úplně naplno, co jsem ještě nikdy neměl se takhle vyléčit. No takže úspěšně jsem opustil ostrov. A příště teda konečně se budu moct jít na ten další scénář. Takže ahoj.